V Malých Žernosekách to žije. Obec konečně slavnostně otevřela zrekonstruovaný objekt Richty, se kterým má velké plány. Nově je tady útulná restaurace, která svým interiérem určitě potěší i toho nejnáročnějšího návštěvníka. Obec má díky tomu konečně moderní sál s veškerým zázemím a může se směle pustit do příprav společenských akcí a zábav. Richtu bude využívat i jako originální kinosál. Obec před pár lety budovu Žernosecké Richty zakoupila. Postupně rekonstruovala nejnutnější věci od střechy, zateplení, výměnu oken a po několika nájemcích, kteří tady fungovali v té uplynulé době před tou zásadní rekonstrukcí, tak po té rekonstrukci, po tom zateplení, kde se provedly i nějaké dispoziční úpravy, které vrátily tu budovu do původní historické podoby, co se týká dispozičního uspořádání, tak po roce a půl, kdy se nám nepodařilo, možná i z důvodu třeba EET nebo podobných vlivů, se nám nepodařilo bohužel najít nájemce řádného, tak protože ta budova byla prostě prázdná, neúplně ideálně využívaná, tak jsme se rozhodli jako obec, že zprovozníme jednak teda provoz té restaurace nebo toho baru a k tomu, že přidáme jakousi nadstavbu nové kino. V pátek jsme udělali takové slavnostní zahájení, otevření té hospody v režii obce, připomínám. Zmodernizovali jsme bar, samotný lokál. Chtěli jsme, aby ten bar měl trošku jinou podobu, trošku jiný design, aby jsme zmodernizovali ten provoz, aby jsme ukázali, že takové zařízení nemusí být jen zaplivaná putika, ale že to může být něco moderního, hezkého, co bude lákat nejenom pivaře, ale rádi bychom, aby hospoda jako taková sloužila jako vinárna, jako kavárna, jako cukrárna možná. Filmová promítání budou v Richtě probíhat každou neděli. Od 16 hodin mohou film slédnout děti a od 7:30 večer bude připraven film pro dospělé. Jsme to pojali tak, že ze vstupného, které budeme v tom kině vybírat, tak jsme ho nastavili tak, aby bylo zajímavější samozřejmě než je v multikinech. Jsme malé kino, takže nemáme Dolby systém a podobné vymoženosti techniky, ale snažili jsme se udělat takový místní malé kino, které umožní prostě zhlédnout filmy, které by jinak dlouho čekali na svého diváka v televizi a nebo by za drahé peníze mohli diváci zhlédnout multikině. Tak jsme nastavili to vstupné tak, aby pokrývalo pouze to, co nás bude stát při nějaké předpokládané účasti, návštěvnosti, kolik nás bude stát o půjčení toho filmu. A samozřejmě tím, že to kino je spojeno s tou budovou, s tím provozem toho baru, tak předpokládáme, že to, co by mělo to kino pomoct spíš tomu baru jako v návštěvnosti, v nějaké utratě, v nějakém obratu toho baru jako takového. Do konce září se ještě můžete v Žernosecké Richtě těšit třeba na pohádku Tři bratři nebo na komedii Bezvaženská na krku. Podrobnosti najdete na www.maléžernoseky.cz.